Čus, já jsem zpátky s novým videem a na dnešek jsem se hodně těšil, protože po hodně dlouhé době máme tady v Praze velkou bajkovou akci a není to nic jiného než Prague Bike Fest, na které bylo po celém městě poslední týdny teďka fakt masivní kampaň, takže jsem na to zvědavej, kolik lidí tam dorazí nakonec. My tam máme fakt skvělý setup, který vám samozřejmě později ukážu. Bude tam spoustu věcí probíhat, takže ukážu vám, jak vlastně celá ta akce bude vypadat. Jsem na to sám hodně zvědavej, těším se na to. Takže vyrážíme Prague Bike Fest. Oh man, Jakob Wenzel! Doprava stočíte to a tam už potom... Dobrá, dobrá. Je to areál velký. Tak jo, vidíte. Dobrý, díky. Ty musíš mít to kolo vystavený zrovna teďka, fakt je to tak důležitý. Hele. Tak jo, tak to tam nech, dej. Hele. Tak to, tak dobrý, tak pěkný. Jsem rád, že jsme tady potkali, díky moc. Tohle je tady dneska náš setup, na kterým tady budeme jezdit naše show. Je to fakt docela ideální velikost skoku. Máme tady 8 metrů vysoký rozjezd a dva odrazy, jeden placatější, jeden kopnutější. Takže budeme moci jezdit i nějaký synchra vedle sebe. Včera jsme tady už měli trénink a nějaké věci jsme zkoušeli, takže myslím si, že to bude docela zajímavý. A máme samozřejmě airbag dopad s rezíčkem, takže to je docela ideální na to, že se na tom dají odjíždět triky a přitom je to relativně bezpečný, takže člověk, když se sklouzne, tak to není úplně fatální, takže tohle je opravdu takový setup, který i normálně chceme jezdit, takže mám velkou radost, že to máme právě tady na téhle akci v Praze a že tady budeme snad moc ukázat naše v podstatě největší triky. Ale aby jsme tady společně udělali... Jeden z hlavních bodů programu tady na Prague Bike Festu je právě naše exibice na Big Airu. Tady máme docela dost lidí. To je druhá show dnešního dne, kde předpokládám, že bude úplně nejvíc lidí. Takže vás vezmu na tuhle exibici. Myslím, že to bude stát za to. Thank you.
Kromě jiného, jeden z hlavních bodů toho programu tady je triálová show, kterou jezdí tady Vašek Kolář, Honza Sladký, Petr Kraus, takže jsem si je tady odchytnul před tím, než začnou svůj poslední show, a aby jsme tady měli klid a natočili aspoň nějaký dvě lajničky. Jasný, vytáhneš něco z klobouku? Určitě, určitě, ale ty pak budeš muset dát taky jednu triálovku tady. OK, jo? OK, tak jo. To je dobrý deal. Tak jo? OK, OK, jdem na to. Ventula si pro ní přijde, jdeme dál, aby jsme nezdržovali. Dobře, na jedničku, litrovica. Díky, díky, díky. Pěkně. Yes! Honza Sladký, John Sweet. Ahoj, zdravím všechny. Vítám tě ve vlogu. Zdravím všechny tvoje odběratele. Byl bych rád, kdyby se taky vytáhnul nějakou jednu lajničku aspoň do videa. Dobře, dobře, rád, bude podsta pro mě. Cool. Perfektní, tak gratuluju, uneseš to. Tak a blížíme se do finále. Poslední 4 ceny. Yes! Tomu se říká, vystřílet si náboje těsně před show, vole. Epesní brýle značky Konkly a dárky od našich partnerů. Jo. A je to Hotovcov. Jak za mladá. Přesně, tak jsem to chtěl vidět. Protože ten program je tady fakt hodně nabitej, tak jsme s klukama stihli jenom takhle pár leníček, ale aspoň vám budu moct ukázat pár nějakých záběrů z jejich show, protože to rozhodně to taky stojí za to, takže pojďme se teďka podívat na tu triálovou show. To jsi ještě vám někde doma, ale ještě vám tu kůstek, yes! No jasně, hezky! A dobrou, wow, dobře to kůstek! Je tam hodně! Vaška Kolář, jdeme na to! Máme ho nahoře na střeše! A dolů to bude za RT! Yes! Teď jdeme na to! Já doma jdu a pustě! A jdeme na tu plechovku, takže... Peťo, teď je to odstartujeme společně, zkusíme to. Tak pojď na zadní kolo. A tři... Dva... Jedna... A... Je to!
Wow. OK, blížíme se do závěru, stejně tak jako první ročník Prague Bike Festu. Musím říct, že jsem byl fakt příjemně překvapený, jak se tahle akce povedla. Dorazilo spoustu lidí, bylo skvělý počasí a ten program tady byl opravdu hodně široký, hodně pestrej, takže myslím, že to byl velký úspěch. Takže pokud jste tady nebyli, nenechte si ujít příští rok, ale to je samozřejmě za dlouho a já zítra vyrážím na velkou akci Dusty Days do Kálnice, takže to bude další obsah, na který se budete moct těšit. Tak jo, díky moc za sledování, mějte se pěkně a čus!